Zdravím vás u takového menšího vlogu s Denisem. Zdar. Alias Mindblockář 2, já jsem Mindblock, nebo máme tu první díl, jak můžete vidět, je to český let's player Mindblock, druhý díl, první díl, máte dole v popisu. Když dáte více, což je tu, tak tady máte vlastně naše Facebooky, hru, kde si můžete stáhnout. Takže na to kliknete a máte to tam a můžete si vlastně tady dole stáhnout hnedka tady dole. Jo. Toto video ještě budeme dávat a dneska budeme tvořit ještě jedno video, který vlastně bude probíhat soukromně kolem 9 hodiny. Máme tam 2 zhlédnutí, zatím rozposíláme, takže kdybyste mohli rozposlat, tak to rozpošlete, budeme moc rádi, že jo? Doufám, že se vám tyto videa budou líbit, budeme moc rádi, když dáte like, komentáříky, takový ty blbý, že jsme to. Sorry, že jsme to natočili na mobilu, i toto je na mobilu samozřejmě, protože nám se rozbil fraps, že jo, a kamera web nemáme, protože točíme normální kampel. Co chceme říct? Vy chtěl něco říct k tomu videu? Ne? Víš? Takže doufám, že se nám to bude líbit ještě jednou. A asi uložit. Jo, už dobrý, ne, furt to je takto. No jo, dáme to uložit. Tak, konečně naše. Jo, jak jsem říkal, prostě je tady to video. A tak, takže budeme to dávat. Asi budeme dávat ještě 10. srpen 2019, 44.